Dobrý den, vítejte na venkovně. Právě jsme na procházce s tímto brněnským psem, který na venkově není vůbec zvyklý. Majlino, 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 Majlino. Majlino, balónek. Proto. Venkovský pes Majlina, teda brněnský. Majlino, čímž je govno. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise. Every time she closed her eyes. Ohle, hřipek! Majlína čuchá venkovčinu. Majlo, jak se ti líbí na venkově? Podle tohoto znaku zřejmě vidíte, že ano. Čeká, až jí hodíme balónek. Jaký na to máš názor? Jožko! Tamhle za horama je vidět náš venkovský kostel. Procházky jsou pro nás venkovaní velice důležité. Ahle, máme tu potok. Pramen objeven. Můj stýček měl kozu, ne, my jsme měli kozu, co měla na hlavě chloup. Chlup, chlup, kozu, kozu, chlup, chlup, kozu! Hele, první venkovská překážka. Jak s tím poradí naše pípa? Pozor. Majlina si lehla, do trávy si lehla Majlina, ale na ňu klíště nevleze na ňu klíště, protože Majlina je tak smradlava, Majlina je tak smradlava, až to smrdí, to je proto, že si tolik smradlava, takže na tebe klíště nevleze. Prostě, jo. Repelent. Jo. Repelent. A tady nám svítí už krásná lůna. Pípo, co říkáš na tu krásnou říčanskou lůnu? No, protože je říčanská, takže je nádherná a... Já myslím, že říčanská lůna je jedinečná. Jasné. Ahle, pařez! Ten je hezký. Těšilo mě. Krásný venkov. Stromý venkov. Počula som z neba pieseň znieť. Fuj, mouchy, komáři, pa komáři. Ešte to stále. Chvíli jsme prošli kolem baráku, kam je. Ano. Moje bývalá kámoška. Veliká. A nastává ta chvíle, kdy musíme přestírat, že nejdeme mít. Začíná barák píchy.
ty kmozy. Jméno třešně. Jo, třešně zrály, zrovna třešně zrály, sladký třešně zrály a teplej vítr vál. Pípaš Kube, ale nejde to moc vidět. Bohužel. Modrým horám v dáli, sluncem, který pál. Tak nashledanou. A dnes už všetko je iné, keď sam u seba nespoznám. Sme na ceste zlej, hej, sme na ceste zlej, hej. Polnočný netopier kradne zo